Míša, zpěvák, youtuber a streamer. Známý po celém světě díky své písničce Pokémon Go. Ahoj. Ahoj. Jaký je rozdíl mezi Míšou a Míšovýma šílenostma? Tak Míšovy šílenosti bylo to, co jsme na začátku založili s bráchou, jako nás obou projekt a Míša, ty jsem teďka jako jenom já. A jsi pořád šílený? Někdy. A i v tvé tvorbě nebo hlavně v soukromí? No tak ta tvorba už jako, ty songy už nejsou tak šílený, ale jakoby třeba na streamech se pořád snažím chovat jako hodně šíleně. A ty streamuješ hlavně anglicky? No tak streamuju anglicky, protože mě čeština je taková nepříjemná mluvit před hodně lidma. Když jsem se právě koukal na tvé dávné rozhovory, tak jsi byl třeba u Honzy Dětka. Oh my gosh, V tu chvíli jsi byl opravdu šílený. Byl jsi to opravdu ty, anebo to byla nějaká přetvářka? To jsem byl fakt, já myslím. To bylo fakt šílený. Já jsem byl hodně hyperaktivní, ano. A takže prostě jsi jakoby v tu chvíli nudil, nebo tak, takže... Asi jo, ale já jsem pořád celkem hyperaktivní. Vůbec nevím, jestli mám ADHD, ale je to možný. Takže tam vůbec nebylo jako nějaký jako skrytý, že jsi je chtěl všechny naštvat? Jako určitě jsme tu tvorbu dělali jako bizar, ale já jsem se v tu dobu choval šíleně pořád. Jak se na to vlastně koukáš zpětně takhle? Šel bys do toho ještě jednou? No tak jasně, že to stalo za to, protože bylo to cringe, dostal jsem z toho nějaký fame, nějaký prachy a pořád si můžu dělat to, co mě baví, s tím, že to lidi sledujou. Kdyby tohle se nestalo, tak bych teďka neměl sledovanost žádnou. A i s tím, co mě teďka baví. Internet se zmocnil vlastně takové škaredé myšlenky, že tě vlastně rodiče a brácha využívali. Jak se na to třeba koukáš, nebo jestli... Nevyužíval mě. To byl do začátku, to byl náš nápad s bráchou, my jsme to dělali spolu, takže určitě mě nevyužívali. A peníze si dělíme na půl z těch věcí. Na internetu jsou hodně hejty a vlastně jsou nepříjemní lidé. Jak si to jako 9letý snášel? Mě to vůbec nezajímalo. Před asi 2 rokama mě to trošku začalo zajímat, protože já jsem se snažil dělat tu seriózní tvorbu a cokoliv, co jsem udělal, tak to lidi hejtovali, ale potom mě to zase přestalo zajímat. A teďka už se to lidem začalo celkem líbit, tak doufám, že to tak zůstane. Ono jako schytávat nadávky na internetu je jedna věc, ale horší je to v realitě. Stalo se ti, že třeba by tě někdo konfrontoval ve skutečnosti na ulici? Tak to se nepamatuju. Většinou ty lidi v reálném životě nebyli tak, nehejtovali tak moc jako na internetu, protože oni se to nedovolí říct, jako je tak jako face to face. To jo. A i třeba na menší dítě nebo takhle, když jsi byl nejslavnější. Tak nikdo na tebe nepořvával na ulici a takhle, nebo? Nepamatuju si. A jako, když už zažíval tu svou největší slávu, nebál si třeba se chodit ven? Nemyslím si, ne. Ale poznávali mě lidi hodně, to vím. A já už jsem jako, myslím si, že už jsem z toho byl takový jako vyčerpaný i před 4 rokama třeba. Jo. Teďka se chci trošku bavit o té situaci na škole, na základce. Vlastně, jak to tam vlastně celé probíhalo, protože ty jsi teďka byl u Steje ve videu a tam si říkal, že to dospělo až do fáze, kdy tě dohnali na sociálku, nebo nahlásili. Ano. A jak to vlastně jako probíhalo? Dohnala mě tam, ano. No tak ono to probíhalo, já už se na to přesně nespomenu, ale já vím, že jsem začal dělat ten YouTube a já jsem tam za začátku měl Song for All Haters, že jo? Jako to česká verze. A já jsem to ukazoval fakáče v každém shotu na začátku a potom ještě ty vlasy jsou úplný smrdě, to video, tak to taky tam bylo. A asi se to té škole moc nelíbilo, těm učitelkám. A to jako ta škola konkrétně to nahlásila? No, takže ta škola nahlásila mě na sociálku a na policajty. A museli jsme to všechno jít vysvětlovat. A měli jste potom i nějakýho, teďka mě vypadlo to slovo, jakože vás chodili kontrolovat třeba domů a měl si nějakého pracovníka svého? To ne. Ne? Takže už jste to jako vysvětlili tam na té sociálce? Vysvětlili jsme a říkali nám, že prostě máme jít na jinou školu místo toho, aby jsme tohle řešili. Ale bylo to takový divný, protože já jsem lidem dával podpisy, protože oni ty podpisy lidi chtěli. A
potom ve výsledku ta škola mě za to nesnášela, protože jsem lidem dával papírky svým kanálem, což bylo špatný, protože ten můj kanál nebyl velmi family friendly. Rozumím. A potom i, co jsem slyšel, tak vlastně zpívání tvých písniček bylo za poznámku a takto? To už se nepamatuju, ale je to možný, no. Jo. A od kolika ti let jsi na jiné základce? Já jsem šel na Gimple asi od 6. třídy jsem tam. Už. Jo. Takže teďka jdu do 9. Tak. A jak se na tebe koukají na Gimplu? Je to mnohem lepší teda. S tou školou už není problém a ten kolektiv je mnohem lepší. A jaký mají reakce? Ty jsi říkal, že i na tu tvou tvorbu už jsou pozitivnější reakce, než bývaly předtím. A jak tě teďka třeba vnímají lidé? No tak teď jsem to tím posledním songem trošku obrátil. Teďka si podle mě říká, jako, že OK, tak to je hodně dobrý, čekáme na víc, jestli v tom budu pokračovat, že jo. Jako čekaj, jestli se vrátím k tomu cringe zase. Protože třeba ještě 2 měsíce předtím, než jsem vydal ten song, který jsem teďka vydal, nebo 3, už to nepamatuju, tak jsem vydal 3 song, což byl úplný cringe. Já tady vlastně mám i na to jako otázku, že vlastně ty se už teďka věnuješ seriózní tvorbě, i těch videí a hlavně písniček, ale vydal si furry song, já to moc nechápu. Já právě, jako hledáš se furt v té tvorbě, nebo tě to taky jenom napadne? No tak ten furry song byl prostě jen tak prostě joke. Já spíš, mě nikdy nechytne to, že lidi si fakt myslí, že to je seriózní. To je prostě divný. Jako pro mě to je prostě hodně obvious joke. A je to i třeba nějaká záminka, jak se znovu jako proslavit? Nebo jak se dostat mezi lidi? Úplně ne, já jsem to tak udělal for fun. Ale třeba teďka už jsem si řekl, že jako nějakou dobu budu dělat zase hodně seriózní tvorbu. Možná na furt uvidím. Mám ještě nějaké jako joke songy, který jsem nevydal, který bych rád vydal, ale teďka zatím to neplánuju. Na zbytek roku určitě mám jako hodně seriózních věcí. Jo. Jak tě vůbec napadlo jít ke Stejovi do videa? On mě tam pozval, takže on udělal video na mě, jak reagoval na tu moji novou tvorbu a říkal, že by mě tam rád poslal jako hosta v tom videu. Tak jsem si říkal, OK. Tak jsem mu napsal, no takhle, on získal kontakt na mě přes Aliho a potom ještě jsem mu napsal na Instagramu a potom jsme se nějak domluvili. Tak to jo? A šel bys do toho i teďka? Bylo to dobrý zážitek? Jo, bylo to dobrý, ano. Jo. A že tě lidi už vidějí jinak, než tě třeba viděli předtím? Že vlastně ty jsi pro tu českou scénu chvilku zmizel a potom třeba plánuješ do budoucna ještě pokračovat v české tvorbě? Já úplně nevím, protože jak kdybych dělal českou tvorbu, tak jenom 20% mýho publika jsou Češi, takže to bych musel jako 80% mýho publika zahodit vlastně, což je takový jako... Ale na českém kanále možná ještě něco udělám. Ty jsi vlastně říkal, že v roce 2018, což ti bylo 11 let, si přebral kontrolu nad účtem, nebo nad tím kontentem. No, na konci toho roku, ano. A jak jsi to zvládal jako v takovém věku? No tak já jsem to už nějakou dobu hodně chtěl, už od začátku, co jsem začal dělat hudbu. Asi někdy v aprílu, v dubnu. V dubnu roku 2018 jsem začal dělat svoji hudbu a už jako jsem si chtěl dělat na ten hlavní kanál svoji hudbu. Ale je dobře, že mě brácha tam nenechal nahrávat hudbu až do té doby, než jsem se nějakým způsobem dostal do poslouchanějšího levelu. Tak jo, a jak na to reagoval brácha, že vlastně jsi to chtěl převzít celé? No tak on už to věděl, ale když jsem udělal něco, co jako on si myslel, že je dostatečně dobrý, tak mě to nechal převzít. A teďka už myslím si, že myslím úplně v pohodě. Navíc on ho to celkem přestal bavit, takže on už si dělal svoje věci. Tak. Do té doby vlastně ti skládal písničky buď to táta nebo brácha? Je to tak? Spíš brácha, no. Jo. A vlastně teďka už to děláš ve většině případů sám? Pomáhá ti furt rodina, brácha? No někdy s nějakýma maličkostama. Jako fakt jako třeba vyladění nějakého efektu na nějakým instrumentu, ale jako jinak ty songy si skladám úplně sám a jen produkuju, mixuju všechno.
Vlastně budeš se snažit tou tvou další tvorbou odpoutat od té minulosti, anebo tam furt bude ta kontroverze a vlastně ten cringe a ta nadsázka? No zatím to neplánuju. Rád bych někdy vydal zase nějaký cringe song, ale teďka už nějakou dobu chci se od toho odpoutat. Třeba na mém channel page už jsem se jako celkem snažil lidem říct, že OK, už budu seriózní na chvilku. Jak už jsem zmiňoval, tak se vydal album. Jsi spokojený? Jako jsem s tím spokojený, protože jsem vydal něco, co jsem fakt hodně chtěl vydat. Takhle, jestli se to lidem bude líbit, což zatím se jim to líbí, tak tohle to budu pokračovat furt. Mám právě další moje otázka, jaké jsou ohlasy na to? Líbí se to lidem? Líbí se jim to, ano. Za což jsem rád. Jako není to tak populární, ale to mě je celkem jedno, hlavně, že se to lidem líbí a že to chtějí poslouchat. K jedné písničce už si vydal i videoklip. Plánuješ i další? Ano, teďka vyjde další na Fake Love a potom ještě vydám další videoklip a pak plánuju vydat další singly a další songy potom. Mně se ty tvoje videoklipy zdají jako taková nějaká domácí tvorba? Nebo to si natáčíš sám? No, já a teďka někam vyrazíme. A plánuješ do budoucna třeba i nějaký jako větší videoklip s nějakým štábem? No, takhle. Nevím, kde bychom ty lidi sehnali. A navíc už jsme celkem, jako, ta kamera už nevypadá tak špatně, takže jsme si řekli, že jako OK, na ten YouTube kanál to stačí zatím. No, tak já si myslím, že kdyby to bylo třeba i více propracované, by to ještě mohlo zaujmout další a další lidi. To jo. Aha. A ty jsi teda vlastně i hudebně založený, celá rodina jste. A na jaký nástroje hraješ? Nebo hraješ? Já hraju jenom na klavír. Jenom na klavír. A třeba ta kytara, která byla na začátku Don't Wanna Be Together, ta kytara, která je vlastně ve skoro každém songu na tom albu, to je prostě kontakt. To jsem nehrál, to jsem jenom nahrál na klávesách. Jak být známý na internetu? Jak se proslavit? Máš na to nějaký? No tak jak se proslavit? Buď můžeš dělat něco hodně dobrýho a doufat, že se to k lidem dostane, a to fakt musíš bojovat o pozornost, musíš se snažit dostat na různý blogy, k různým lidem kolaborovat. Což nějakou dobu trvá, ale jako je to možný určitě, a nebo udělat nějakou úplnou blbost a prostě se to může stát virálním. A čekal jsi někdy, že vlastně ty vosy vlastně budou tím, co tě tak strašně proslavilo? Já jsem to nečekal třeba, ale brácha proto prostě měl ten cit, no. Já jsem prostě jen tak nadával na vosy a on říkal, natoč to. To jako, já tady v tomhle jako cením tvého bratra, že vlastně že to cítil a že to jako věděl. Když jsi začínal být známý, tak i tví rodiče si založili YouTube kanál. Pomohlo to nějak tvé tvorbě, nebo to bylo jenom z jejich jako hlavy? To nevím, tak mámě určitě založil kanál můj brácha a s ní dělal tu kontroverzní tvorbu taky vlastně jako se mnou. Táta si ten kanál vlastně vedl sám a můj brácha taky dělal kontroverzi ze začátku, ale teďka už na ten svůj kanál nějakou dobu nevydal video, tak... Já si pamatuju, to je úplně jako taková úplně nostalgie, tak tady tohle řešit, že vlastně jak tvoje mámka měla s Duklokem, měli nějaký ty svoje disy na sebe. Jak to teďka vnímáš, jako takhle zpětně? Bylo to šílený. Šílená doba. Jak to vlastně fungovalo třeba i doma, jako v rodině, že řešili jste i normální věci, nebo už jak jste jeli ten svůj společný biznis, že jste dokázali vypnout a řešit normální věci? No my jsme o tom YouTube se moc nebavili, to bylo spíš jen tak jako věc na stranu. Yeah? Ano, asi tak. Jsi rád, že jsi takhle známý? Ano, jsem rád. Jako, to je něco, co chci dělat, tak snad to ještě víc prospěje, ať to můžu dělat jako za práci, protože já nevím, co jiného bych dělal, to je prostě. A tak studuješ Gimple a budeš někam pokračovat ve studiu? No tak budu někam pokračovat. Já bych spíš chtěl studovat hudbu a prostě do toho dát všechno, protože
já si myslím, že bych v tom mohl prospět, kdybych byl dostatečně dobrý. A plánuješ jít třeba na nějakou konzervatoř s tím zpěvem? No se zpěvem asi ne, ale jakoby s hudební produkcí spíš. A asi spíš někam do zahraničí, abych získal potenciálně i kontakty na nějaký jako světový lidi, který by mě mohli vynést nahoru třeba. Jo, ono vlastně, jak teďka lidé tě znovu, jak dá se říct, objevili, tak z ničeho nic si začal mluvit strašně dobře anglicky. Z ničeho nic? Z ničeho, já nevím, jestli to je z ničeho To mě nic. trvalo tak 4 roky. To jako věřím, ale pro ty, co vlastně už sledovali jenom vlastně ty Pokémon songy a tak a z něčeho nic vlastně je tady dospělý Míša, který úplně bravurně mluví anglicky, streamuje a tak. To musí být takový divný šok. I play Pokémon every day. Sleduješ českou YouTube scénu? Ne. A zahraniční jako takhle se koukáš, nebo? Ano, koukám. A třeba zaregistroval jsi, že teďka v Česku byl Likehouse? I můj táta o tom pořád mluví, že to je pořád na Prima News. Šel bys do něčeho takového? Jakoby, co to vůbec je? Je to vlastně že pár youtuberů nebo tiktokerů vlastně zavřou v baráku, kde plňují různý úkoly, jsou tam 2 měsíce a je to takový bizární hodně. Já nevím, jestli by vlastně šel bys do něčeho takového. Myslím, že bys to dokázal jako hodně oživit. Já nevím, jestli bych do toho šel. Spíš asi ne, protože já nevím, já spíš dělám jako své věci. Jsem musel být 2 měsíce zavřený. Rozumím. Tak co od tebe můžeme v budoucnu čekat? Takže já už mám vlastně úplně celý plán na zbytek roku. No, tak jestli můžeš prozradit aspoň něco? Tak určitě, budou tam 5 hudebních videí a vlastně 2 nový songy, na který se lidi můžou těšit. A jaký je rozdíl mezi hudebním videem a písničkou? No tak u mě ten rozdíl moc velký není, protože většinou lidi vydají audio verzi svého songu a potom vydají videoklip, ale já vydám videoklip s tím songem zároveň, takže moc velký rozdíl není. Jo. Ale asi tak. Tak jo, já ti moc děkuji za rozhovor. A kdyby to šlo, mohl bys nám zaspívat? Já jsem totiž... A teďka co? No mě napadl právě ten Pokémon Go song, anebo Minecraft, protože to je úplně... Já musím najít správnou tóninu. To byl můj sen úplně to slyšet naživo. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. I play Pokémon Go every day. I play Pokémon Go. A ještě Minecraft, prosím. Víš. Já miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád. Já rád těžím cobblestone, diamanty a redstone. Minecraft miluju, je co lepší svět než ten, ve kterým žiju. A hlavně tam nejsou žádný masy. Hraješ ještě Minecraft teďka? Ano, hraju. Jo? Jako dlouho jsem ho přestal hrát, a teďka, jak se Minecraft vrací jako do mainstreamu, hlavně v zahraničí teda. Já nevím, jestli v Česku taky, ale... Já si myslím, že jako hodně se vrací. Jo? Hlavně kvůli Dreamovi teda. Ale ano, Minecraft pořád hraju. Tak já ti moc děkuju za příspěvek nakonec a jsem moc rád, že jsi tady za náma přišel. Jo, nemáš za co. Tak jo, děkuju. A vy všichni se můžeme vidět s vámi u dalšího rozhovoru. Tak se těšte a mějte se krásně.